Ahoj lidi, zdraví vás Bob z Klánovic. Dneska to bude epizoda o rozhledně Doubravce. Tady je rozhledna Doubravka, nevím, jestli na to uvidíte. A svítí slunce. Jo, tamhle to je. Vidíte to tamhle? Tady je moje maminka a tatínek. Ahoj. Ahoj. A my teď jdeme na tu Doubravku, tak uvidíme se za chvíli, až polezeme po schodech. Tak zase někdy příště. Motala se mě úplně hlava. Zvládl jsem to. Tak zase příští týden. Ahojky. Nazdáreček.